pondělí 30. října, asi 1:30 odpoledne. My jsme dopoledne byli na plavání a teď běžíme na vlak, jedeme na Černý most až na otvírání Maxíkova. Dostali jsme tady krásné dávečky a teď se těšíme, až to tady celý uvidíme, ale budeme se zbudit. Spinka taky spinka. Jsi tam jak mořská pana, co tam děláš, ty tam plaveš. Stelinko, jsi první mimino tady na hřišti? No. Tabí, zvládneš to? Drž se. No vylez nahoru, to nejde. Musí dát ještě nožičky, vejs. Juhu, jdem se tam podívat? Vidíš tam dolů? Juhu, drž se. Drž se, Tobí. Lezeš tam. Tobo, tady můžeš slíst, posítit. Co je? Kde to seš? Vy jste takový VIP průzkumníci teď tady. Drž se, ať nepropadneš dolů. Je to těžký. Dobrý. Haha, teď se na mě, ale. Jo. Paráda. Tebe to šimrá. A ukáž, jak jsi krásná panda. Yeah, usměj. Koukej, Tobi, jede s náma panda. Hehe.
Tady mám malý diváky, že nevidíte, oni se mnou komunikou. Vím, že taky sílu mám. Vím, že taky sílu mám. Ty se to bez tady začíná líbit, ještě se usměje, hele. Ale vy jste tady s mladou paní, že jo? To je sestra nebo přímo? Sestra jste. Sestra, to je... Je běž, ne. Let's go! Mývale, jsme spolu na videu. Panda. Pando teda, promiň. Panda a pan Mareš. Ale je malá kuka do objektivu, to je... Měj se, kolik má. No? 405, ho! No. Pořádně jako. Počkej. Takhle ho normálně pust. Takhle ho pustí. Komu tím prospějete? Ne. Kdo to je? Panda. Panda, to by se. Vidíš se tam? Mě zajímalo, jak to čistě. Je delfín. Delfín. Páni. To je hezký, vy. Yeah. Ahoj. S váma jdem rozloučit, je asi 6:30 večer, vůbec jsem nečekala, že tady budeme takhle dlouho, moc se nám tady líbilo. Určitě se přijďte do Maxíkova podívat, viď, to byly hezký prolejzačky, že jo? Užili jsme si to? Jo. A my se s váma loučíme a doufám, že se uvidíme brzo u dalšího videa. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte nám like, odběr a ahoj, mějte se. Ahoj, mějte se.